Juraj, donesli se tady ke mně nějaké klepy, že ne vždycky úplně dobře parkujete, ale ten balon jste zaparkoval dobře do branky. Nevím, kdo toto zradil, ale není to pravda. Parkujem tam, kde mám, keď není volné, tak idem jinam. A dneska jsem rád, no, tak tam jsem sekl toho hráča, nevěděl jsem žádného volného, tak jsem to zkusil. Chvále Bohu, to tam padlo, že jsme to zlomili. A potom jsme se snažili ten zápas dohrať, přidat samozřejmě gól a potom už čas stalo, tak samozřejmě dneska to nesadlo asi Boleslavi, tak jak možno na minulý víkend, takže jsme rádi za 3 body a hlavně, že máme trošku kludu před reprepauzou. Takže ještě jste přemýšlel, že byste přihrával, kdyby některý z hráčů byl v lepším postavení? Jasně, tak jak jsem to sekl, tak jsem pozeral, vlastně myslím, že Navrc a Slámiš tam byl, ale neviděl jsem nikoho úplně volného, tak jsem to zkusil lavačkou a chvála Bohu, to tam padlo. Dnes dali hráči, 4 hráči dali góly a všichni to byli defenzivní hráči, to je taky poměrně zajímavé. Zkoušeli jste to třeba o to víc, že vám chybí někteří hráči do ofenzivy? Já jsem si to uvědomil, až po zápase mi to Benny povedal, takže já jsem si to v zápase neuvědomil a samozřejmě, no tak jsme tým, není to vždy na jednom hráči, když Julda není, potřebuje si oddychnout, tak to musí zobrat někdo jiný, dneska jsme to zobrali my, další zápas to doufám zoberu zase ty ofenzivní. Takhle, pomohli jste v ofenzivě a v defenzivě jste neinkasovali. Jo, musíme tam aj tam, no, keď to jinak nejde. Dnes to byl z vaší strany fotbal, který by diváka určitě bavil. Jak moc vás mrzí, že jich tu moc nebylo? Tak my mrzí to velmi, protože myslím si, že Sigma je skvělý klub, skvělé město. A verím, alebo na začátku jsme si vraveli, že musíme jít dolákať my na ihrisku. A samozřejmě Baník je lákadlo skrz aj ich fanúšikov, je to atmosféra skvělá, ale myslím si, že to, že dvakrát prehráme, nič neznamená, ta sezóna je dlhá a my stále máme nějaké ciele a musíme pokračovat a nemůžu být podle mě fanúšikovia s nami, iba keď jsme hore, alebo keď jsme dole, tak zase nie. Takže já verím, že se to zmení, že ľudia tu začnú chodit, protože samozřejmě aj my nevždy hráme takýto futbal, nevždy to ide, ale verím, že ty ľudia, keď tu sú, tak prostě každý hráč povie, že to je úplně jiné, nabíjajú ty ľudia tých hráčov a je to skvělá atmosféra vždy a potom máme tých sil viac. Tak jsme si to vzali k srdci a přijdou příště. Děkuju vám. Děkujem. Dovidenia.